Čau, já jsem Poeta z Rádia Spin. Chtěl bych tě pozvat na akci, která se jmenuje Stop Zeblink 5. Jak z názvu vypovídá, je to prostě akce proti zeblování. Já jsem velmi proti zeblování, takže se těším. Moc se těším, až to budu moderovat. A těším se taky na všechny DJs a kapely. Bude tam Lilrova, bude tam Ozone, Ed Drum, Soul Riders DJs, hlavní hvězda James Cole, Orion Oricole, ale samozřejmě proti zeblování tam bude možnost mocného vybití. Můžeš si zkusit kiteboarding, můžeš podrbat čínský prase Vojtu v zoopoutku, můžeš samozřejmě sledovat freestyle exhibici, různý sportovní klání, můžeš se do všeho zapojit, takže stop zeblink. A chci tě pozvat na finále Ambassador Skate Tour 2011, který se koná v rámci festivalu Stop Zeblink tady na Černém mostě. Budou tady Jäger hostesky, Red Bull kočky, hudba, exibice, takže se vidíme 17.9. tady na Černáku. Čau! září na Černý most na Stop Zeblink. Vidíme se 17. září na Černáku na akci Stop Zeblink 5 a nezebluj, kámo, nezebluj. Je víc. 17. září, Stop Zeblink 5, Černý most, vidíme se tam.